každý den, každou noc. No, tak to jo, no ale... Už tak nějaký třeba doklad, nemáte už sobě někde nějaký tady doklad? Mám doklady v tašce. Podle mě byla žena docela hodně zaskočená, vlastně nevěděla, proč jsme na místě celou dobu. Asi si zřejmě oni dva nevyjasnili mezi sebou situaci, muž jí to asi nedal dost najevo, vlastně, že její přítomnost není vyžadována. Hele, já jsem ti nakoupila k večeři, jo? Jo. Podívej, počkej. No, si to asi zepřil se tomu, já nevidím, že tady vidíte chvíli. Tady máš. Ne, to jsou magnetky, tejto. A kam jste to dala teda? Ale tady máme maso. To je... A tak zase s ní máte doma veselo, ne? No tak jako o veselost není, no ale... No. Ale tak když vidím, že otvírá lednici tady z boku, tak se ani nedivím, že chcete, aby tady už nebyla. Nakoupila jsem mi něco k pití. No, to jste dala taky tam. Mohli udělat hezký večer. Docházelo tam i k nějakým úspěvným situacím. My samozřejmě musíme zachovat nějaké dekorum a chovat se neutrálně, ale chvíli jsme se ani my neubránili smíchu. Nebyl to úplně typický případ pro policii, nicméně samozřejmě i s tím si musíme poradit. Jí tady chcete nebo nechcete teda v tom bytě? Jak to teda máte? Asi ne, no. Teďka. Tak asi ne, nebo já nevím. Ne, teďka ne. Teď jí tady nechcete. Když jí tady nechcete, tak vy si vemte nějaký věci. Máte někde nějaký věci? To je ten